Ty vole, ještě, že jsme tady, tam v tom pokojíčku, ty vole, bychom se utloukli ještě. Veď. Já nebyla dobře, ne? Nevolá se ten chlapec, to máš taky. Časem to teda moc rychle nevyjde. Mám žádnou krizovu. Dáš pusinku pejskovi, Viktorko? Dej mu pusinku. Dej mu pusinku na hlavičku. No, dej. Co děláš? Hop, jo. Hop. Dej pusinku pejskovi. Dej mu pusinku. Běž udělat malá pejskovi, běž. Uděj mu malá. Uděj mu malá, honem. Koukej takhle. Sedni střídaný. Sedni. Lehni. Tak udělej malá. Podívej, on mi dal pusinku. Máš mu pusinku? Ty mu nedáš, Vicky.